Ok, já tě tady vítám u dalšího videa z hry Brawl Stars a v dnešním videu to teda bude opening. Takže, klajneme si poslední tropy round. 1000 coinů. Ok, teď si jdu upgradenout El Prima. Ok, je upgrade, dámy panové. A teď už pojďme na ten opening. 100 poweru. Hodí mi teďka na... Koho mám dát? Na koho mám dát těch 100 powerů? Na Crewa nebo na Leona? Já si říkám, vůbec nejsem jistý. Hoši, dám to asi na Crewa, jo? Ok, takže 100 powerů na Crewa. Upgrade, unlock it. Pojďme na ten megabox. Šestý tomu dáme, pánové. Já jsem tak rád, takže asi je to star power nebo nějaký gadget. Uvidíme. Pojďme na to, dámy pane. 3, 2, 1. To si děláš srandu! Nani, já mám Naniho! To si děláš srandu! To si děláš srandu, já mám Naniho, já mám Naniho, já mám Nani, já mám Nani! Máme Nani, tak to jsem mega rád, pojďme. Ok, z megaboxu nic nepadlo, teda z bigboxu, pardon. A máme tady teda 500 coinů. Ok. Dámy a pánové. Jdem si zahrát. Mě to úplně láká, dám si hru z Nany, protože... Jak, kámo, já jsem prostě... OK, star power, nějaký gadget a Nany, kámo. Už jsem to zkoušel na účtu toho Levčuse, takže díky i Levčusi, že jsem si to mohl zkusit, kámo. Není to tak OP, jak vypadá, jo, mi teda přijde. OK, tu Jacky se smahnu, teda toho bota, pardon. Jsou to teda ještě boti. OK, první power a máme ultimátku. Taktiku použiju na tebe. Boom! To je tak... Ne, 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 nás to zabilo, ale i tak, dámy pánové, ta ultimátka, to bylo tak OP. Kam plus 4, tak já jsem rád jak něco. Pojďme si rád ještě pay again. Ty boty nás rozdrtili, to je škoda. No jako, já jsem tak brutálně rád, že zase mám všechny epiky. A můžu zase sbírat další všechny brawlery. No tak prostě tenhle opening si povedl. Zase na 100%, jak s tím Leonem se povedlo na 100%, ok, druhý power, tohle budou podle mě ještě boti, protože vím, že u první hry jsou boti, ok, úplně kámo, lepší bude asi auto mít, jo. Tak, pro koho se teďka budeme, tak asi pro toho Dynamika, ne? Ok, ok, Dynamika, už tě skoro mám, kámo, jo, ok, už tě skoro mám, ok, jsi mrtvej, kamaráde, ok, 2900, to je extreme damage. Jenom ze 4 na povrch klubu má takovouhle damage, to se nevidí každý den. Ok, mám tu showdown. Budu vás zničit, až ve druhé hře. Ok, byla to Šilina nebo Riko? Emska. Ok, naváděna střela, jde na to. Ok, ok, škoda, nevadí. Ok, 20 HPček, to je 30 HPček, pardon, tak jsem to viděl. No ten Nami, kámo, tak to jsem tak rád, že jsem ho získal, že ho sily remotenout. Tak to jsem tak rád, kámo, no, pojď jen teďka. Ok, to je vlastně malinko zmobil, to Enska, ona nás ještě může dát, kámo. Ale neměla by, kámo, teďka jsi stáň hitnout mý. Já se chci na ní nabrat ulti, no ne, já umřu, dám to nás. Pojď, kámo, jedna ráno, ty se domíluješ, prosím, já tě chci zabít, no, on se rozabit do zóny. Ok, máme tu vin. Máme Nany, dámy a pánové. Máme Nany, kámo. Dívejte se na to, my máme Nany. OK, je to teda úplně suprový. Má 40 gemů. OK, už nejsou ty tropy roudy, dívejme se, kámo. A příštím videu teda bude určitě asi push na 15 000, ale ještě předtím jsme si asi mohli ukázat můj Minecraft dům, jo. Bude to takový video, takový vtipný video. OK, takže už nám chybí jenom 5 koumáků. Mortis, Mr. P, Sprout, Sandy a Gale. Já jsem za to Nany tak rád, kámo. OK, takže já už bych to tady pro dnešek pomalu ukončil. Pokud se ti dnešní video líbilo, tak tady určitě nezapomeň mrsknout 10 lajků a nezapomeň tady dát odběr, protože máme 29 odběratelů, blížíme se ke 30 odběratelům. Nezapomeň toto video ani sdílet, ať mě vidí i ve světě, ať prostě mě sledují, že mám Nany, ať to ví. Do dalšího videa. Čau!